Ahoj děti, podíváme se na stranu 29. Sudá a lichá čísla. Jak poznáme? Zda se jedná o sudá nebo lichá čísla, nám vysvětluje úvodní rámeček, který my si ale ještě necháme od Teresky podrobně vysvětlit. Takže Teresko, spust. Sudá čísla jsou násobky čísla dvě. Poznáme je podle toho, že na místě jednotek mají číslice 0,

9, 19, 29, 39. Takže sudá čísla mají na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8. Lichá čísla mají na místě jednotek 1, 3, 5, 7 nebo 9. Tak myslím, že jsme si vysvětlili, jak poznáme sudá čísla a jak poznáme lichá čísla, a podíváme se na tohleto interaktivní cvičení, na kterém si to procvičíme určete, která čísla jsou suda a která čísla jsou lichá. Čísla přesuňte do správného úlu. Zde je úl pro včely se sudými čísly, zde je úl pro včely s lichými čísly. Jakže to poznáme? Takže sudá na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8, lichá. Na místě jednotek 1, 3, 5, 7, 9. Tak včeličko. 25 místo jednotek. Pětka, pětka patří mezi liché. Není násobkem dvou. 20. Nula na místě jednotek. Výborně patří mezi sudé. 27. Sedmička. Ta taky není násobkem dvou. Liché. 81. Na místě jednotek. Jednička. Taky lichá, není násobkem to. Takhle to můžu posledně rozdělovat. A nebo já si teďka řeknu, že chci vybrat všechna sudá čísla. Čili čísla, která mají na místě jednotek 0, 2, 4, 6 nebo 8. Takže 92, 64, 88, 50, 34... 42, 56, no a ten zbytek by měly být lichá čísla. Budou li létat včely, 63, 47, 39, 18, aha, to jsem zapomněl, sudé číslo, výborně, tam byla osmička na místě jednotek, 11, 79 a další zapomenuté sudé číslo, 76, šup s tím doleva. 53, 95. Výborně. Tak, procvičeno a pustíme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte. Zda se jedná o lichá nebo sudá čísla. Takže, abych to poznal, nejdřív musím určit, o jaká čísla se vůbec jedná. Takže A. 1, 2, 3, 4, 5, B. 4. Za desítkou 14.

9 a je 98. Tak a nyní zda tato čísla jsou sudá nebo lichá. Takže jak to poznám? Lichá čísla mají na místě jednotek 1, 3, 5, 7 nebo 9. Sudá tam mají 0, 2, 4, 6 nebo 8. Takže jdeme na to. Pětka

tak, je to dobře, je to správně, tak ještě jednou zkontrolujeme, ano, máme to správně, takže co jsme se naučili? Naučili jsme se rozlišovat sudá a lichá čísla, víme, že sudá čísla jsou násobky čísla dvě, lichá čísla nejsou násobky čísla dvě a ještě rychleji to poznáme tak, že sudá čísla mají na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8, lichá čísla tam mají 1, 3, 5, 7, 9. Tak teď jsem to zopakoval tolikrát, že už od teďka víte a dokážete bezpečně poznat sudé číslo a liché číslo.